Dámy a pánové, Unity získali důležitou výhru a odvetu proti týmu Brut. Já tady vítám Jerkyho na vítězném rozhovoru, tak jaký to je se pomstit týmu Brut a takhle si upevnit tuto čtyřku? 4? Tak já, já samozřejmě jako mám z toho fakt dobrý pocit a hlavně jsem rád, že jsem si mohl zahrát Tarika, dostal jsem hmm. ten R5 a Ako už to prostě šlo po vás, ty kompozice tam byly trošku, je to těžký. Kdyby nám řekl něco blíž k tomu Tarikovi, tak jak to funguje, jaký byl ten decision zatím ho piknout a v jakém je třeba teď stavu? No, já jsem v podstatě vášnivý hráč Tarika, ze solo jsem to hodně spamoval do každého matchupu a přijde mi ten champion fakt silný, když to umíš zahrát. A samozřejmě musí s tím umět hrát i tým, sehrát se. Ale jako tohle se bylo proti reset kompozici a svůj tým uděláš v podstatě nesmrtelný, OK, teďka jste teda top dvojka na to vítězství. jený budou hrát o stejný počet bodů. Čeká vás taky Entropic. Jak vnímáš tu top čtyřku? Myslíš si, že třeba brud by z ní mohli vypadnout? Nebo nějaký jiný kandidát, Glor, že by třeba potrápili? Nebo celkově tvůj pohled na top čtyřku? Jako myslím si, že to top čtyřka je celkem daná s tím, že teda Glor může ještě zautočit samozřejmě. Hmm. Koukal jsem, hráli v EPL něco, tam, se, tam to jako vypadalo líp už, takže ještě se třeba může něco stát, nevím teda, který tým by vyhodili, protože jako bude to ještě zajímavý, no, podle mě. Když už zmiňuješ to EPL, -ko, tak kolik vám to vlastně dává jako hráčům, jako týmu, zahrát si ty mezinárodní zápasy? Viděl jsem dvě vyrovnané hry proti Entropiku, kde se to, se to trošku zvrtlo, ale co tobě jako hráči dává ta šance zahrát si takhle mezinárodně i během naší ligy? No my to bereme spíš jako, dejme tomu takový skrymy, mm. s tím, že to bereme méně vážně, okay. méně přípravy, ale pořád zkoušíme kompozice, nové věci a jako zatím jenom dvě hry zahraničně, jak jsi říkal, dvě hry byly Entropic, no mm. takže. Okay. To byla sranda. A když už teda půjdeme k Entropiku, to je váš zápas v pátek, pokud se nepletu, tak jak si na ně věříš? Jak si na ně věřím? Hm. Musím si věřit, když se nebudu věřit, tak to nevyhrajem. Ale No, třeba něco uhraje, no, doufám, že to nebude stomp, no, to je to nejhorší. Ale nevypadalo to tak v rámci IP, ale já věřím, že to tak nebude vypadat ani v pátek. Já ti moc děkuji za rozhovor a teď na závěr ti dám možnost pozdravit koukoliv se jenom přeješ. Jo, tak zdravím samozřejmě všechny fandy, děkuji všem sponzorům týmu Unity a podpořujte nás dál. To rozhodně fanoušci podporovat budou, díky moc, hodně štěstí a snad se vidíme i ve Svitavách hnedka na začátku srpna. Tak jo, měj se čau. hezky. Čau, čau a pojďme si tenhle fantastický duel zrekapitulovat v Mastercard akciutky.